právě jsme otevřeli nový obchod Denny Rose v Pardubicích a teď půjdeme co? Nakupovat. Pojďte s náma. Já jsem takový ten klasický typ ženský, která by hrozně ráda byla sexy, ale pokud možno přitom minimálně trpěla a minimálně zatahovala břicho. Takže mám ráda velký výstřihy, ale dole, aby ty trička byly volnější. A úplně ideální k tomu jsou džíny a kecky. Ale pokud jdu vedle někoho, třeba vedle svého manžela, tak musím mít ten velký podpatek. No a to jsem byla já. Ovšem, co ráda nosí reportérka Boom TV Martina Gabrieli, to se dozvíte právě teď. Děkuji. Tak já jsem sportovní typ, mám stejný problém, mám 2 děti, takže břicho maskuju a moje oblíbená barva je černá. Tak Evi, co třeba prcek? Kde ho oblíkáš? Prosím tě, já jsem teď zjistila, že vyhazovat peníze za oblečení pro dítě je tak trošku jakoby nesmyslný. Takže hodně chodíme třeba jako do různých výprodejů a zatím jsem prakticky nekoupila nic, co by nebylo aspoň trošku zlevněného. Ale viděla jsem jeden overálek, ten stál 2000 korun a já jsem si říkala, ho bude mít měsíc, jako, tak to jsou opravdu vyhozené peníze. Tak co ty a děti? Já a děti. Tak já většinou všechno nakupuju v zahraničí, v Čechách skoro vůbec nic nekupuju, protože to je zbytečný, protože ty ceny to je mazec tady. Většinou všechno vozím z Ameriky a oblíkám je spíš sportovně, nemám ráda holčičky v šatičkách s mašličkama a podobně, protože si myslím, že je to nepohodlné, takže radši volím sportovní věci, bavlna a tak. Evi, co manžel? Pomáháš mu s výběrem oblečení? Pomáhám, ale on je strašně netrpělivý, takže to spíše děláme tak, že já někam vrazím, nakoupím a po případě si ty věci zapůjčím, nechám tam zálohu a všechno donesu domů a manžel si potom vybere, co se mu líbí a co ne. Obchod je otevřený jak dlouho, Andrea? Tak obchod jsem otevřela 1. března, takže je otevřený 14 dní a tato značka zde byla a velice tady chybí v Pardubicích, proto jsem se rozhodla ji opět otevřít a zákaznice to velmi rádi uvítali. Říkejte mi, proč jste zvolila právě značku Denny Rose? Tak Denny Rose já oblíkám již 6. rokem a je to velice ženská značka, elegantní a dá se využít na všechny příležitosti. Jsou nějaké známé osobnosti, které oblékáte v České republice? Tak určitě Maholena Bočanová, Jolana Voldánová, Eva Eichmajerová. Andreo, máme i internetové stránky? www.dennyrose.cz. Tak, máme nakoupeno. Jsme připraveni na jaro? A co vy?